Taky si letos říkáte čert, aby se v tom počasí vyznal? Možná by se v něm mohl vyznat amatérský meteorolog. Zvlášť pokud bude mít k dispozici tuhletu profi meteostanici od Sencoru SVS 12500 Wi-Fi. Tu já tady dneska mám připravenou na unboxing a rozbalení. Ještě předtím ale řeknu, že spolupracuje s online meteoslužbami, jako je Weather Underground, Weather Cloud. To znamená, že to, co naměří, okamžitě posílá ven do onlineu a na to, jak je u vás u domu, se můžou podívat třeba vaši sousedi nebo manželka, která se právě vrací z nákupu. Pojďme se ale podívat do krabice, v které, a možná vás to překvapí toho, až tolik nenajdeme. Ale všechno, co tam najdeme, svoji službu odvede velmi dobře. V té pěkné barevné krabici najdete jednu méně vzhlednou, kartonovou, ale ta zase obsahuje všechny důležité věci. Samozřejmě klasické uživatelské návody, sem tam nějaká papírová výplň, bílé krabičky, v kterých, jak předpokládám, bude ano, předpokládám správně, napájecí adaptér, který bude napájet tuhle černou věc, kterou si necháme nakonec. A potom je tu drobná bílá krabička, takzvaný TH, čili teplota vlhkost senzor, který lze umístit až do 150 metrů a můžete k té meteostanici jich připojit hned víc. No a potom je tady skládačka, kterou takhle po částech vyndám. A vyndám i drobnosti, které jsou tady ještě v tom kartonu. A karton klidně zahodím. Protože to nejzajímavější se tady objevuje právě teď přede mnou. No a tohleto je senzor 7 v jednom. Tedy senzor, který umí měřit hned 7 parametrů, rychlost a směr větru, dešťové srážky, teplotu, vlhkost, intenzitu světla a UV záření. A ve spolupráci s tímhle dalším senzorem nebo několika dalšími prostě změří úplně všechno. Dál je tu montážní sada, která patří k tomuhle velkému senzoru. Tyhle montážní věci zahodím, protože teď nás čeká krásná viditelná součást meteostanice a to je tenhle ten 8,4 palce veliký displej, to znamená nějakých 21,4 cm úhlopříčky. Na tomhletom plně barevném displeji uvidíte veškeré informace, abyste je viděli i vy, přidám do něj záložní baterii a tenhle ten displej samozřejmě připojíme adaptérem k napájení a tada, doufám, že to vidíte, už se rozsvící a zobrazuje všechny dostupné údaje. Aby samozřejmě zobrazoval úplně všechny údaje, musíte ho spárovat a připojit k senzoru, no a pak můžete měřit. A stát se konečně člověkem, který se v letošním počasí aspoň trošku vyzná.